babičky a už nebudu. To máme odstartovaný. Jste mokrý. Kdo tam skočil? Tam někdo ošalal. To je žen. On zahejzla taky, může to Láďo zahejzla, ale musí zahejzla. Dobře plaveš, Láďo, hezky, hezky. Čtvrtý. Tak, taky od už se otáčej. Ber si příklad z Láďy. Dobře, Peťo, dobře. V pohodě, v pohodě. Dobrý, otáčej, otáčej, otáčej. Dobrý. Dobrý, už se otáčej, Libore, už se otáčej. Dušane taky, dobrý. Karel, až pěkně na břeh, pojď, pojď. Ještě jedno tempíčko, už se otáčej, už se otáčej. Ještě dvě tempa, jedno, druhý, otáčíme, otáčíme. Láďo, ty už vylejzáš? Láďo, podle nás už bys prej tady říkal někdo, že bys údajně už mohl. Jo. Takhle tak. Ne. Tak Láďo, půjdeš. Dobrý, jedeš fantasticky. Kluci, jedete dobře! Kolik máme ztrátu? Minutu, přes minutu! Ještě víc! Karle, výborně! Výborně, auto je. Dobře jedeš, Karle! Nemáš Libora! Do toho! Láďo, makej! Máš čas? Tak fotit včerejší den. Tak Dušan vzdal v tom případě, nebo... Táta. Jeď, Milane, jeď. No Milane, seš dobrý, jestli nestuhneš, tak seš dobrý. No to je ženská, proto na to, ne? Na koufí. Výborně jedeš, výborně, krása! Kde jsi se zdržel, Dušané? Detek jsem měl. Jeď.
Tak posilnění než umře. Nazar. Ale hlavně Vezmu ke mně. Tati. Vodu mě ještě, prosím tě. Vodu. Moc ne, já se potřebuji. Vodu vyčím. Vodu nemám, to mám v palce. Tuhle už mám vypitou. Aha. Dobře, jestli takhle až do cíle, je to vítězství. Tak ti držíme palce. To krásně běží. Lehce. Známa, hele. Ježiš, mám to hrozně spocen. Dobrý. Jo? Karel. A vím to dál. No a tam už někdo čeká. Já tam pojedu za chvíli. Čau, Karle, jsi dobrý. Máš velkou šanci vyhrát, nekecám. Všade vyspadla flaška. Já potřebuji napít. Velkou šanci vyhrát, opravdu. Slávko, Láďa. Jsem ztratil flašku po cestě. Bota se mi rozvázala. To je Vláďa. Chceš vodičinku? Ne. Počkej, musím běžet. Tatínek běží, jo? Já nevím, jestli budu moc. Jak je daleko, Vláďa Blank? 5 minut, dobrý. Dej mi brýle. Jsem měla říct 10, jsem měla. Běží dobře. Karol je dobrý. Ježíš, Karol 200, to bude Maria. Vláznej, takhle to běží 400. To je krát, to jsou ješiťáci. No ale vyhecujou přece, oni se vyhecují. Karol je lepko, jsem se dává trak. Jo, to je Libor, náš Libor. Co oni daleko? Ne. Karel má šanci dohonit? Máš šanci Karel vyhrát. Karel je namakaný v běhu, že má největší šanci. Čas máš jednu tašku, prosím tě. Jestli mu brejle šetřit. Můžu si kouknout taky. Tak my ti potom vezmeme cestovat, dám tě, když tak po cestě. V té tašce, takový v té tašce, modro-zeleno-černý. Tak za chvíličku toho ty dobře. Tatíčku, můžeš zmrzlinku? Neměl, a co to máš na trošku? Zajíčka je vůbec upatlaný, to nebyla zmrzlinka. Ne. Já už odbíhá. Dobrý.
Dobrý, Vláďo, jeď, máš minimální ztrátu. Dobrý je to. Tady někde ten batoh. Co bude to všechno? Když on měl nějaký defekt, viď? Nebo co tam měl? Tam teď myslím. Takhle. Na sušice Nový Dvorí, tým nad Bečvou k hospodě. Moc se nenapíjí. Jdeme za auto, pojďte. Já tam dám. Pozor na kameru. Tak nebo nestrčuj se takový. No, to já si dál držím, víš? Já počkám, to je doplice. Jo. A jdeme za tátou, ne? Jdeme za tátou. To není tvoje kolo, to není tvoje kolo. Nech toho, se nedopláčí. Do toho! To je tvůj tačka, to je tvůj. Do toho! Prosím, snaž se, taťko. Peti, prosím, snaž se. Vojto, na silnici nesmíš. Vojtišku. Vojto. Kolik má náskok? Já musím běžet, běž na stranu, jo? Já musím běžet, 2,5 minuty má ten první náskok. A může? No, běží tak jak vy asi, no. Jo, prdele. No, tak možná pomalejc. Hele, kde máte Lucku? Kde je Lucka? Jede za váma, jo? Dobrý, my počkáme a pak pojedeme. Tak dítě uděláte paci, jo? Bravo! Dítě! 35 na 16. Chceš vodu, Petře? To je čistá voda. No, čistá voda. To můžu ji polít. To můžeš. No, Paráda. Jo. Karel, jak se dalo předpokládat? Peti, díváš se, jo? Kolik doběhne? A kde je cíl? Kde je pomyslná čára? Ano, on tady někde u toho auta červeného. Spadlo mi to. To nemáš moc velký náskok od Karla. Že ne? Jsem rád, že jsem to vůbec. To já věřím, no. Tvůj tačka. Já u té sloupu, jo? U toho červeného auta. Dobrý, no. 43,53. On vůbec není unavený. To je Vodu. Teďka vždycky si zacvičil, počkal na nás, když jsme doběhli, když to stál. Když to udělal po pátý, jak už to nebavilo, když vlastně. Jo. Mami, a ten někdo vlastně jasný, potřebuji umýt ruce. Ne, další do cíle, jo, pak se půjdeme umýt ruce, jo. Koukej, další běží do cíle.
Bravo! Tenhle ten pan je rychlej, že jo? Počkejte, ne? 48, 57. 48, 57. Já si potom vezmu. Já si potom vezmu na noc. Já blbě celou cestu běžel. Mami, já si potom vezmu na noc. Nic, strhaný výraz. Nějaký píšce, Peťa to může potvrdit, píšou, že páteři vyhovuje hlavně fakt, že jsme vůbec ani neměli vylejzat z moře, tam to píšou normálně. Nějaká studie, jako. Byla osudná chyba člověka, že se postavil na 2 nohy. A ty to můžeš potvrdit. Já to napsaný, jak mi to říkal. Já vím, já si jenom trochu musím osmou, pak si jenom triko. Naposled jsem šel triatlon tenhle 15 lety. Já mám rozmazaný. Po plavání druhej, po kole 20. a po běhu asi 99. Ale už to někoho vyhovuje. To jsem měl ještě s rezervou, to já vidím. Chceš se jít projít? Pozor! Ale Bibi, jak to je, když u toho nejsme. Nedoběží! Pozor, za tebou auto! Teda i s dětma běžej, jo. Já nevím. To mám. Tak ho nenatočím. Natočím ho já, když je to jedno. Já to neumím pustit. Dobrý. Já to neumím pustit. Ona se musela nadřít, tohle není kolo na to cestu. To na tom kole to udělá 10 minut, na tomhle, minimálně 10 na tom pěšku.
Darko, tady foto. Já už kameru nemůžeš. Dobrý. 9, 14. Barča? Přežil jsem. Máte dobrý. Já jsem pil. Já jsem asi šla na naši. Tak pozbuzujem. Pozor! Hop, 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 hop. Pojďte se podívat. Pojďte zatleskat. A slova, uslyším opět slova už nikdy. Jedem, už je to tady. Jo.